Viděli jsme na stadionu známou tvář a museli jsme ji tady pozvat před naší kameru. Tak Peťo, vítej zpátky v Liberci. Děkujeme pěkně. A za jakým účelem si vlastně vyrazil sem k nám do Liberce teď? Tak já si robím najvyššiu licenciu, pro licenciu na Slovensku a potreboval som zahraničnú stáž. Moje prvá voľba padla na Liberec. Ešte plus je to, že tréner Kozel ma trénoval, takže nič lepšie sa mi nemohlo stať. Ano, zmiňoval si to, že tady v Liberci si se už s trenérem Kozlem potkal, tehdy v roli asistenta, tak změnil se třeba nějak za ty roky? To jsem byl překvapený, že ne. No, trošku má sivší vlasy, ale povahu a jako se správal, tak se správá i teraz, takže v pohodě. Ty jsi sem do Liberce přicházel z druhé slovenské ligy. Tady se vlastně, dá se říct, prorazil, odehrál si 4 sezóny. Bylo to pro tebe takové zlomové angažmá v tvé kariéře? No určitě. Já na to vzpomínám, to je nejkrásnější období, které jsem mal. A já jsem rád, že se můžu vrátit tu a zase vidět některých lidí. Spomínať, je tam aj ďalší Maraček, ktorý sme spolu hrali, ktorý je v realizačnom týme, takže ja len dobrom, všetko v dobrom. Vzpomenul si Máru Čecha, bývalého spoluhráče, tak byl tady ještě někdo další, koho jsi potkal a znali jste se od předtím? Jo, tak hneď Lišáka, hneď realizačný tým, tam byl Venca, potom je tam Kulda, takže hneď vám to potom naskáče, ty myšlenky, ty vzpomínky, takže plno, no, prostě. Ještě jsem tu len 2 dny, ale je tu veľa tých ľudí, ktorí mi niečo pripomínajú a niečo aj si porozprávame, takže je to plus. Ty jsi tady v Liberci strávil celkem 4 sezóny, odehrál si víc než 100 ligových zápasů. Byl takovým vrcholem toho angažmá ten mistrovský titul a jak na něj vzpomínáš? Jo, tak to je nádherné. Tak jako, doufám, že to je cíl každého hráča nebo futbalistu, který chce něco dosáhnout, samozřejmě vo své kariéře a to, že se mi to splnilo a hlavně tu, a tak je to, pre mňa to bolo výborné a teším sa z toho a spomínam na to a práve preto som aj začal s trénovaním, lebo chcem, aby som si splnil ešte jeden sen a to je, aby sme sa dostali do tej Ligy majstrov, lebo tam nám to chýbalo fakt 10 minút a na to nezabudnem a chcem, aby sa niečo pokračovalo ďalej. Verím, že se mi to splní jako už v úlohe trenéra, takže. Když jsi dorazil sem do Liberce zase, tak co se tu od té doby změnilo a co naopak zůstalo úplně stejné? Tak budovy stojí, domy, všechno je tak, jak bylo. Aspoň já si myslím, ale určitě změnili se lidé, změnilo se za ten krátký čas nějaký, co tu pracují, ale uvidíme. No. Zatím rozhlédám se, jsem tu u známých, kde jsem býval, takže bývám u nich, jsme tu s manželkou spolu, takže vzpomínáme, chodíme a plus robím si svoju licenciu, takže velmi, velmi dobré. Ty jsi vlastně po té, co jsi skončil to liberecké angažmá, se sem ještě jednou podíval v roce 2014 s Košicemi. Tak jak vzpomínáš na tenhle zájemný duel? Tak nepostupili jsme, ale zase len dobrom. Já, tu, jak jsme byli diváci, jak se ku mně správali, takže to vám zostane do konca života, takéto vzpomínky. Verím, že aj ja som tu nechal taký zárez na tom dreve a ja som len rád, že som zase mohol vrátiť a ja vždy hovorím, že ten kruh sa vždy vráti sa naspäť a točí sa furt dookola, takže je tu zase, píše zase nejaký čas a zase som tu, takže ja som rád. Když si děláš profesionální licenci, znamená to, že jsi zůstal u fotbalu, jaké máš momentálně třeba plány do budoucna? Tak momentálně, jak jsem povedal, jsem druhý rok na tom studiu, takže to je ten posledný.
potom trénujem v Košiciach u mládeži, robím asistenta U16, takže zostal som pri futbale. Ja hovorím, mám ho rád a neviem si predstaviť bez toho. Samozrejme, rodina mi k tomu pomáha, podporujú ma, takže nevidím dôvod, aby som niečo menil a som rád, keď môžem učiť, respektíve dávať nejaké skúsenosti tým mladším a to ma baví na to. A pak ještě dotaz, sledoval jsi nebo sleduješ výsledky Slovanu, díváš se třeba na tabulku? Jo, tak jasné, tak stále si pozerám, hlavně tě, co jsem hrával tých mustvách a určitě Slovan je tam stále a sledujem aj tu Českou ligu, aj tu Polsku, ale je to zostane, lebo jak jsem povedal na začátku, bolo tu fajn, boli tu krásné spomienky a to člověka furt se vrací a vzpomíná a určitě aj sleduje mužstvo jako hráva. A jak dlouho tady budeš a stihneš i třeba zápas sobotní? Já tu musím být celý týden, takže mikrocyklus ten, čo má před zápasem a vrchol je zápas a musím to sledovat, takže musím urobiť nějaké ty záznamy si a aby som mohol urobiť nejakú prácu o tom, že som tu bol a že, ako som to videl. Takže určite zostávam na zápas. A na závier nejaký pozdrav nebo vzkaz liberecký fanoušku od tebe? Tak dúfam, že pozbudzujú tak, ako nás pozbudzovali, keď som tu hrával a ja verím, že ten Slovan sa zase dostane tam, kde patrí. A verím, že aj túto sezónu dotiahnu do nejakého pohára, hoci vypadli, ale vždy, že vraj je šanca, takže ja verím, že sa to podarí a dúfam, že aj ja svojou prítomnosťou im pomôžem k tomu.